Ahoj. Čau Honzo, ahoj, čau, čau Marcele, ahoj, čau, čau. Kluci, tak já vás vítám v mý baletní akademii. Zeptám se vás na začátek, máte nějaké zkušenosti s baletem? Dělali jste ho někdy? Já jsem tancoval 2 roky balet na škole. 2 roky na škole, jo? Ale jenom takový ty základy, jakože. Jo, takže šoupání nohama jako utyče. No. Ale jo, tak ti to asi neukážu, jsem zapomněl, ale jo, mám něco trošku. Uvidíme, jak jsem daleko. No a viděl jste nějaký balet někdy? Neviděl, ale chtěl bych třeba vidět Labutí jezero. No a jak máte pocit z dnešní lekce? Těšíte se nebo se bojíte? Jak to máte? Naopak, já se strašně moc těším s bráchou. My jsme i jako malí si hráli jako na baleťáky a já jsem různě zvedal, různý zvedačky takový. Jasně. Malem jsem ho i zabil. Dobře, tak jdeme na to? Jdeme na to. Jdeme na to. Tak jo. No tak to bude masakra. Tak jestli tohleto my zatančeme, tak... Zvedačky, to si dělají srandu. Tak to je tlak. A je to krásný, jo. Nebyly jí v tom nohy. A vrháme se na baletní trénink. Už jsme tady krásně převlečení do cvičebního, jak můžete vidět. Honzík i Marcel. A jdeme na to, tak uvidíme, jak se klukům povede. Hop,
Máme po baletním tréninku a teď je na čase, než začneme nacvičovat samotnou variaci baletní. Musíme si říct něco trošku k herectví. Takže kluci, měli řekneme pár jako neverbálních fíků, jak trošku vyjádřit nějaký různý situace. První je třeba, já se tě vezmu. Já si tě, takže partner, partnerka, si tě a vem. A teď ukazujeme na prsteníček, jo. Já tě miluju. Jak byste si tepli, že se dělá já tě miluju třeba? Já tebe moc já tě a znova všichni miluju na. To je krásný. Jo, takže jedna ručička, druhá ručička a obě dvě na ručičku. Smrt je. Postavíme se, abych se postavil takhle na trošku, ať to je takový jak to. A dáváme levou ruku, hodně rázně, si se drž, a druhou přes ní. Takže když nás někdo štve, tak vy prostě jdete k němu a uděláte. A jdeš dál, jo. Pojďme se zatancovat. Motáme zlatý kolovrat takhle nahoru a tak to je úplně víla, úplně. Dokonale, funguje to. Co? Co? Tak jo, a vytoči to na školu ještě. Co? A teď spojíme všechny ty vyjadřovací prvky do jednoho a uděláme takový malý příběh z toho. Tak, Radu, jdeme na to. Přísahám, že já ji miluju a já si vezmu. Nevolnost a zemře. Máme po tréninku a teď si budeme nacvičovat milostnou část inspirovanou baletem Bajadéra, která obsahuje, pozor, milostný trojúhelník, dvě holky a jednoho kluka. Je to trošku zapeklitý, kluci, teď se musíme rozhodnout, jak to provedeme. No Marceli, Alexis, vrátce, musíme si stříhnout šestro. No, nezbývá nám nic jinýho, než si dát prostě starý dobrý kámenušky papír. Tak kluci, jdeme na to. No i se mnou, počkej. Kámenušky papír, teď. Ahoj šestry. To věděl. Zkušenost bude nová, no. A ono to jako výborně. A ty já ji táhnu, no tak to bude v piči. Tak ano, žičku. Geniálně. Ano. Ty musíš a nohou. No, tu nohu ne. Ty se otáčíš tady dvakrát, jak se uděláš? Otočíš a vypadáš. Celou dobu ty ruce takhle, jo? Ano, ty máš tak. Tak ta se posuní. Jo, dobře. A podívá se, jak je krásná. A ty zase... Ta je krásná. Výborně. Nabízíme šperky? Ne. Ty, ne? Dominiku, ne? Tak, odhodíš. Máš nový plán, bereš? A jo, a teď co bylo? Ne, vedeš jí, ano, vedeš jí. Pojď, já ti ukážu své bohatství.
Já jsem pro jít. Výborně. Výborně, ano, růži. Já. Ho miluju. Ne. Ne. Já si já ho. Si ho. Ne, miluju. Tak. Podívej se, jak já jsem bohatá. A ty jenom nosíš vodu. Máme po zkoušce. Jak si cítíte v těch špičkách celkově, jak on to se to ten tanec? Umírám na nohy. Umíráš? Jo. Já ne, já nemám špičky. No, teď někdo vychytal, že? Ale baví mě to, je to strašně super a těším se na to finále. Na to teď přijde. Tak, let's do this. Thank you.
jsme teda jako uhodnocení a já jsem v šoku teda, protože kluci byli absolutně fenomenální. Já musím říct, že muzikálnost a jak rychle si to zapamatovali, že to jsme tady ještě jako neměli, no. To jsme tady neměli. Jsem opravdu překvapená a hlavně bylo vidět, že je to baví. Přesně a to, tak. A to potom ten divák pozná. Přesně. Když to někoho baví a tu radost na vás dokážou přenést. Takže ta energie byla perfektní, takže já doufám, že i vy jste to cítili. Podle mě z fleku normálně na jeviště nějakého velkého divadla by mohli jít. Jo. A teď tedy na nás, co vybereme za pozici v rámci baletního souboru. Já jsem teda pro prvního solistu baletu. Já taky. Jo, oba. Souhlasím. Dobře. Já souhlasím oba dva. Máme tady ten úžasný moment, závěr celého dnešního baletního klání. A my bychom vám chtěli hrozně poděkovat. Podle nás byl váš výkon absolutně fenomenální. Vaše herectví, vaše technika, váš elan, který jste do toho dali, no, bomba. Děkujeme. No. A chci se zeptat, jak se vám to líbilo dneska? Tak já za mě, Marcel pak poděkuje sám za sebe, ale já za mě bych chtěl poděkovat určitě vám všem, co jste tady byli, protože to byl krásný den, já jsem to strašně užil a rád bych si někdy zopakoval takovýhle trénink, bylo to fajn, krásný, krásný. Dobře. Páčná zkušenost, takže vám děkuju. Protože jste byli podle nás tak fenomenální, tak jsme vám udělili, nebo jsme vás pasovali na první solisty baletu. Tak ty děkujeme. A ten pobytnou památku. Děkuju. Není zač. To si necháme zarámovat. Gratuluju. Tak teď všem můžu říkat, že jsem absolvoval balet. Ani jsem to nemusel studovat. To bude všechno pro tohleto video, my moc děkujeme, že jste se dokoukali až do konce. Určitě nám hoďte like a dolů pod video nám napište komentář ve znění, v jakém znění by měl být, kluci, ten komentář. Komentář prostě pište, že to bylo krásný, nechceme vidět ani jeden negativní komentář, díky. Jo, protože mě sakra bolej nohy. Jo. Já moc děkuju klukům za účast. Moc děkujeme. Moc děkujeme tady Radce, která celý den to tady táhla, byla úžasná. Žil tvoje nohy pro boha. Jo, já jsem jo. Jo. No a na našich pupcích tady budou rotovat naše Instagramy, takže to se zatím můžete podívat samozřejmě, akorát sledujete ještě. A to bude všechno, mějte se krásně, těšíme se na vás u další baletní akademie a zatím čus, čau.